Takže dneska si ukážeme jak na trapáky. Takhle to bude vypadat, to vám ještě řeknu. Takže jdem na Facebook. Promiňte za načítání. A napíšeme si trapáci.cz. Musí vám věc ten obrázek té marihuany. Nebo jestli s tím. Tak, tady máte stránky. A no, prostě si to prohlídnete. A jak si to budete prohlížet, tak tu máme různé věci. A jestli znáte let's playera nebo hráče Durosa 77 a jeho videa na YouTube, tak si na to můžete to. A to bude z dnešního videa všechno a díky za shlédnutí.